Vítejte u dnešního videa. Dnes si představíme fotobuňky Nice FT210. Jedná se o variantu fotobuněk, kdy vysílač je napájen z baterie a přijímač je napájen drátově z elektroniky. Ideální použití v případě, kdy na druhou stranu nemůžeme dostat kabel. Další výhodou těchto fotobuněk je lehce naklápěcí čočka, díky čemuž ty fotobuňky můžeme využít i u posuvné brány, pokud máme třeba mírný sklon a nedokážeme namontovat fotobuňky proti sobě. V tom případě je potřeba na vysílači věnovat pozornost jumperu číslo 1. Pokud je průjezd menší než 7 metrů, jumper se deaktivuje, vidíte, že ho tam nemám. Pokud by byl průjezd větší, jumper je nutno aktivovat. Je to kvůli výkonu paprsku, to znamená, pokud máme do 7 metrů, nemá cenu přepalovat a čerpat energii z baterky. Na straně přijímače, pokud nevyužíváme funkci fototest, tak deaktivujeme jumper číslo 1, jumper číslo 2 zůstává aktivní. Nyní, když jsme si fotobuňky připojili, jedná se o klasické zapojení, kdy fotobuňka je napájena 24 V z řídící elektroniky. A následně výstupní relé spíná vstup foto, kterým hlídá bezpečnostní chod jednotky. Když máme správně zapojeno, můžeme ověřit, když přerušíme paprsek, uslyšíme cvaknout relé. Samozřejmě, ať už vidíme jakoukoliv elektroniku, je potřeba vždy provést kontrolní načtení. To znamená, načteme koncové polohy u jednotky Rode 400, kdy motor začne zavírat do úplné polohy zavřeno, dojede na koncový doraz, následně začne otevírat, dokud opět nedojde na koncový doraz otevřené polohy a posledním krokem je zase úplné zavření na mezní polohu zavřeno. U křídlové brány to samozřejmě je velmi podobné. Opět se musí motory zavřít, otevřít, zavřít. Pokud tedy nyní dáme povel zavírat a přerušíme paprsek fotobuňky, vidíme, že motor reverzuje a jede zpátky. Pokud bychom ho zastavili, zůstane stát, jinak by jel až do úplné polohy otevřeno. Zkusíme ještě jednou. Vidíme, že opět reverzuje.